Čau, jsem měl dalšího vlogu a dneska už jdu konečně do školy, což se mi teda nechce. A já vám ukážu. Přestavil jsem si trošku pokoj, dal jsem si to takhle sem. Jste mohli vidět minule, že jsem to přestavil, ale jsem to přestavil zas. A takhle je to úplně výborný, sedí se úplně krásně. Ah, úplně top. Takže já jdu do školy a uvidím se potom. Čest, jsem v Plzni. Mířím do práce, protože potřebuji pracovat. A je asi kolem 5 hodin, takže rovnou jedu domů, nebudu nic dělat. A dneska už bych se mohl vrhnout na stream, mi zima jako svině, ale to mi vůbec nevadí. Ale kosere mě to. A furt tady jezdí auto a je to strašně divný vlogovat na veřejnosti. Takže jsem takový nepříčetnej. Hele, ekologické vytapění kluci. Dneska byl úplně svek den, kámo, bylo nás ve třídě asi 10. A si mě nevidíte moc dobře, ale bylo nás ve třídě asi 10, což bylo úplně hrozný. Tyve, tady jsou taky divný baráky úplně. Mířím k práci, možná vám ji ukážu, jestli tam nějak, jestli tam budu moc vlogovat. Takže, tady tu je Mira SRO. Jdu do práce, kluci, čau. Čau, jsem doma. Už konečně, no i když už je asi 3 hodiny jsem asi doma, ale to je jedno. Propad jsem kompletně starým foťákům teďkonc. Obnovil jsem svůj Zenit. Zítra si jdu koupit černobílej film za 122 korun do Fotolabu a budu fotit. Zjistil jsem už, co všechno tohle znamená, prostě jsem vůbec nevěděl. Tady je měření světla, to jsem taky vůbec netušil a prostě ještě jsem něco chtěl tady na druhé straně. Tady zjistím, tam si zadám, jaký mám ISO film a zjistím, na jaký čas mám fotit. Tam je ještě takovej tady to, tak kolečko, jak tam vidíte tady, tak to je na měření světla, to měří to vepředu a pak mi ukáže, na jaký čas mám přesně fotit. Takže úplně vymakaný a v sobotu budu v Praze fotit s tímhle foťákem. Úplně se strašně už se těším, až budu prostě s tímhle fotit. Old school jak prase, nikdo mě neokrade, protože tohle nikdo nebude chtít. Takže budu fotit s tímhle a úplně se těším, až ty fotky vyvolám a úplně propadávám s tady foťákem. Já se úplně bojím, že až to zkusím všechno, takže nevezmu zrcadlovku do ruky a nebudu už s ní fotit. Fakt se bojím docela, ale tak nevadí, copa. Filmové fotky jsou, jako fotky na film jsou furt jako svek a koupil jsem si negativ. Nebo spíš jdu si koupit negativ zítra. Mám tady peníze už do Prahy a koupím za těch 129 korun prostě ten film, protože už ho chci, měli barevný, ale já chci nejdřív začít ten černobílý. Mně se černobílý fotky líbí. Hlavně tady je Helios, který je full frameovej, což je úplně výborný. Jakože ten foťák je full frame, všechny starý foťáky jsou full frame, ale dneska full frame stojí prostě digitálně 50 tisíc a víc jak padé možná i, takže to je zbytečný a proto mám tady starý, který je levný a můžete ho sehnat v bazaru třeba za 500 i s objektivem, ze vším. Já mám ještě taštičku, tam mám držák i s popruhem a ze vším a super úplně, cena, výborná cena. Takže asi tak, takže v sobotu, jestli mě potkáte v Praze, tak budu držet tohle hovado a budu fotit prostě fotky a úplně se těším už. Takže tohle je pro dnešek všechno, teď konstruji vypnout už tady a mířím do postele, protože se potřebuji vyspat, potřebuji si přečíst ještě povídky z druhé kapsy, zítra z toho ráno píšem, takže potřebuji to trošku pročekovat, abych věděl. A to bude všechno, takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám tenhle vlog líbil, pokud ano, hoďte like, hoďte odběr a všechno bude v pohodě. Čau a dejte odběr, ať vidíte všechny moje nový videjka, který nahraju, protože jinak je neuvidíte a nebude to cool. A tím, že uvidíte, tak to bude cool. Takže dostanete vždycky upozornění, že jsem nahrál nové video, které bude cool. A vy budete cool tím, že máte odběr, takže jste cool. Dej. Čau.